Pane Koubku, blahopřeju k dnešnímu ligovému vítězství. Sice teď trochu prší, ale obrazně řečeno znamená to, že sem do Štruncových sadů zase svítí sluníčko? To se teprve uvidí. Bylo to těžké utkání, jak jsme očekávali. Trošku jsem z toho měl obavy, přes jenom ten program není jednoduchý. Jo, a Olomouc víme, v jaké je formě, hraje ve velmi dobré formě, je to kvalitní mužstvo, velmi běhavý, nepříjemný, herně silný. Takže trošku byly obavy. První pole nám vyšla, když jsme dostali první branku, tak jsme dali dobře. Jo, a myslím si, že jsme po nějakém takovém trošku rozjezdu ten tlak vytvořili patřičný, který rekrutoval potom tou brankou, potom náporu v závěru na 1-1 a bylo důležité, že se tam Pavlovi podařila ta střela a vlastně jsme šli do kabin celá nečekaně v tu chvíli s vedením 2-1. V druhou půli nám trošku docházely síly a po prostřídání jsme to, myslím si, nějak dostali pod kontrolu. Zeptám se konkrétně na Kadua. V úvodu zápasu tam jednu situaci pozdě doplnil, možná mohl už skórovat. Jak jste byl potom s jeho výkonem spokojený? Připravil 2 góly. Já jsem s jeho výkonem dopředu spokojený. Do ofenzivy je velice silný halfback, je to pro ně trošku nová role. Do defenzivy ještě musí nazbírat zkušenosti. Využil jste samozřejmě veškeré možnosti na střídání i s ohledem na to, co vás čeká. Vlastně už v úterý jedete 10 hodin letu. Dneska jsem nemyslel ještě na Kazachstán. Ta střídání vyplynula z potřeby mužstva ze hry. I tam byl ten faktor únavy, některý hráči už to měli dost. A to byl ten důvod střídání. Dnes už se na lavici dostali někteří hráči z Marotky. Nakolik jsou nebo nejsou připraveni a možnost máte je využít v poháru? Určitě jsou připraveni, jinak by nebyli na lavici. Vždycky musí být hráč připravený z nějakého tréninku individuálního, který dotahuje věci a možnost využít je. Děkuji. Taky děkuji.